Vítám vás u dnešního dílu ze hry Minecraft, který je poněkud obzvláštní. A tentokrát se to bude lišit i od předchozích dílů, kdy pro sledování tohoto dílu definuji dvě následující pravidla, které definují formu tohoto zážitku. Prvním pravidlem je, že nesmíte v tomto videu přeskakovat. Já to video sestřihám, ale vy si nemůžete video sestřihávat tím, že byste sami v něm přeskakovali. Druhým pravidlem je, že nemůžete sledovat toto video zrychleně ani zpomaleně. U jakýkoliv dílů Minecraftu si je klidně pouštějte zrychleně nebo přeskakujte, ale v tomto prosím ne. Pokud byste tak učinili, riskujete, že tím ovlivníte připravovaný zážitek. Tento díl začnu tím, že odsadím tady sugarcany. To bych měl hotovo a teď se podělím s vámi, co budu v tomto díle dělat. Mým cílem je v mým baráku oddělat určitý nábytek, oddělám i některé zahrádky okolo tohoto domku, ale nejprve půjdu k ohrádce krav a snížím jejich počet. A to udělám krmením. Za pomoci drobného střihu jsem tak učinil, krávy mi dali sen a teď se vrátím do domku a pustím se do rozdělávání nábytku. V prvním patře rozdělám credence, tak nahoře odeberu slab, dole ho přidám a teď to postupně se sbírám, tak dojdu dolů ke crafting table a rozdělám ty slepy na celý bloky, takže takhle a oddělám ten zbytek. Tak se tam vrátím a ty trapdory po boku, ty musím nejdřív vždycky takhle dát do ty druhé polohy, než je seberu, takže vemu si je takhle do ruky a ještě dodělám tohleto, takže zase do druhé mezipolohy a pak je můžu sebrat tím itemem, co mám v ruce. Tak, dál budu potřebovat odendat ty barely, takže si vemu barely do ruky, ze 3 udělám 4 v inventáři, ze 4 5 a z 5 6. Stavím se ve skladu, abych si urovnal inventář a pak se pustím do dalšího nábytku. Tím bych měl hotovo a teď budu rozdělat kuchyň. Tak nejdřív tady otočím s tím masem, no vlastně s ním musím točit, dokud ho neseberu. Tak dál mám v inventáři tohle, takže na to můžu kliknout. Tohle můžu rozkraftit na jedno železo, tyčku a dřevo. Tak ještě oddělám tady trapdoor. Tak dál zkusím přehodit ty torčky, ono to taky není úplně vždycky jednoduchý, zkusím, zvem blok, ten dám do pece a pec je aktivní, takže nemusím čekat, až se spustí. Dorozdělám tady dřevo a dál odeberu barely, takže si je musím vzít do ruky, tak ze 6 7, ze 7 8, tak. Dál a palatně, musím se shiftem to sbírat a co dál, zase se shiftem, to samý se shiftem tlačítko. Dál sundám cedulku, když sundávám cedulku, tak se mi otevře rozhraní cedulky, už ji mám sundanou a teďka to zase rozkraftím. Tak v peci
věci se toho zatím vypíká, cedulku zase rozkraftuju standardním způsobem. Mimochodem v tomhle díle jsem to ještě neřekl, ale hraju modifikaci, kdy čas běží pospátku. Zbytek si sbírám na dno, když mám prázdnou ruku, tak taky ten item můžu vzít. Tak teďka ten Caudron, ten vemu, takže si zase rozkraftím, mám zase prázdnou ruku, takže to můžu vzít. Tak a zase, když mám ten inventář v ruce, tak jeho můžu vzít. To jsou pravidla této hry. Teď zase rozdělám hodiny, nejdřív odeberu spodní slep a rozkraftím ho opět do dřeva. Takže z 6 slebů jsou 3 dřeva, ty si uklidím a teď rozdělám ty trapdory. Tak bude zase muset překlikávat do těch druhých poloh, proto jsem si tam udělal i tu výplň, abych je vlastně měl od čeho odkládat. Tak, dál toto si beru si takhle a ještě pozbírám dřevo a dál rozdělám ten krb, to udělám rychlým střihem. Sbírávám tady zbytek, jejda, teďka jsem na to omylem klikl krumpáčem, ono mi to vytáhlo z inventáře ty schody, tak jsem to dozbíral. Dál ty schody musím rozkraftit. Teď je na čase, abych se svým mečem z Fire Aspect 2 namnožil krávy v ohrádce u tohohle srubu. Tak nejdřív tam do ohrady vlezu. Tak jak vidíte, je jich tu jenom pár a já jich sem pár přidám. Tak to by bylo, teďka se mi otevřou sami dveře do srubu a já sem přidám Stonecutter a kovadlinu, který mi tady ve srubu chyběly. Teď se vrátím do domu nějaké věci ještě rozkraftit a porovnám si věci v inventáři. Dál rozkraftím Caudron, tady železo a teď se vydám do jeskyně za barák a zbavím se nějakých stringů a budu oživovat moby. Další, co udělám, je, že si pár věcí uklidím do srubu a pak se pustím do
oddělávání zahrádek okolo baráčku. Odstranit zahrádky nebude zas tak těžký, ale je tam spousta kytek a semínek a ty bude třeba pak roznosit po světě. Abych se jich zbavil, tak musím je vlastně rozkládat do poměrně velkého prostoru, takže se na konci tohohle dílu projdu. Začnu s rozděláváním vinice, která je tady na tomhle rohu baráku. Tak, celý to uvidíte zrychlený, aby to netrvalo tak dlouho. Teď je další na řadě pole a květinová zahrádka, takže se tady vyrovnám a můžu se do toho pustit. Teď nezbývá, než rozkraftit motiku a uklidit všechny kytky a všechny suroviny, které jsem získal tím, že jsem ty zahrádky oddělal do truhel a ještě předělám úplně celý sklad a značně jsem pokročil, přenosil jsem celý sklad, vyprázdnil jsem truhly, teď tady pozbírám pece a všechno to nanosím sem, tak dám sem crafting, ještě si dám sem pracovně pec. Ty pece můžu rozkraftit. U rozkrafťování to je poměrně nebezpečná věc v tomto let's play, protože když jde čas opačně, tak se může stát, že by mi třeba už nezbyla žádná pec nebo žádný crafting a nemohl bych dokončit hru. Takže třeba teďka ten crafting rozcraftím, protože vím, že ještě tam crafting mám, ale kdyby to byl poslední crafting, tak bych už třeba nemohl rozcraftit. Třeba teďka tu truhlu bych, že jo, takhle snadno nemohl rozcraftit, protože bych na to neměl 9 políček. Ještě pozbírám truhly. Vždycky takhle je potřeba přemýšlet dopředu, jestli si s tím znemožním hru dohrát. Ale zatím si myslím, že to pořád ještě dohrát jde. Tak rozcraftím tady truhly. To vlastně není moc nebezpečný. Tak do této pracovní truhly si dám všechno, ještě rozcraftím teda zbytek. A důvodem, proč ty truhly nerozkraftuju úplně všechny najednou, je to, že se dřevo stakuje a musím ho průběžně rozdělávat, takže jich nemůžu vykraftit víc než, teda rozkraftit víc než určitý počet. Tím, že mám už teďka tu náročnou práci s předěláváním skladu za sebou, tak se za chvíli vydám na procházku, co bych už asi v tom skladu, tak
Teď se tedy jen tak projdu okolo laguny. Možná pozbírám zbytky těch sugarcaneů. Možná, když se podíváte pozorně na tu chůzi, tak si všimnete, že kolem těch rohů se mi špatně chodí. A to je právě způsobený tím, že plyne čas pospátku a ještě neumím úplně dobře to obejít, tak teda to dozbírám a ještě vám v tomhle dílu ukážu, jak se pluje loďkou, protože to je odlišný od běžného hraní Minecraftu, který se hraje v běžném plynutí času, ale v opačném plynutí času je plavání loďkou poměrně dost jiný. Ještě předtím, než se teda vydám loďkou přes oceán, tak tamhle vidím za barákem, jo, tam se vydám. Tam za barákem jsou stromy, které jsou bez kmene a když je strom bez kmene, tak ten kmen musím doplnit. Tak vidíte, jak ten sapling vylít sám nahoru, takže teďka jsou ty stromy ve stavu, kdy je třeba je doplňovat, takže standardně železnou sekírkou dodělávám strom, tím tu sekérku opravuju a potom, až ty stromy vlastně se z nich stanou saplingy, tak pak je budu moct se sbírat a ty saplingy vlastně zase sdělám a takhle se zbavím těch saplingů. Za zmínku také stojí, že tu loďku můžu použít jenom díky tomu, že ji mám, protože kdybych ji neměl, tak ji nemůžu získat. Jediný vlastně, co můžu, tak tu loďku rozkraftit. A tím, že ji mám v inventáři, tak ji můžu použít. Tak stromy bych tímhle měl dodělaný. Vidím, že slunce se blíží k východu, takže to znamená, že se zadnívá, takže budu muset za chvíli jít spát. Tak ještě si tu odendám ty dřeva, už nebudu muset spát jako dřevo, tak a probudím se večer. Tak je večer, teď se bude rozestmívat, že bude tma a bude se dělat větší a větší den. Postel si pracovně dám, zatím jsem doprostřed téhle místnosti, to bude takový pracovní místo. Vidím, stromy ještě nezarostly do země, slunce je krásně v západu a teď se vydám přes plavbu přes oceán. Tím, že plynutí času v této modifikaci hry plyne pospátku, tak je jízda loďkou, řekněme, pomalejší. Vlastně pluju dopředu tím, že držím klávesu S. Tak namířím loďku nějakým směrem a dopluju na nějaký místo, kde se zbavím dřeva, zbavím se květin a pak se okolikou zase vrátím zpátky. Plavba bude značně pomalá a já budu po celou dobu mlčet. Ten čas můžete využít například k tomu, že budete přemýšlet nad smyslem života nebo proč koukáte zrovna na Minecraft Let's Play. Celá ta plavba bude takovou zkouškou toho, jestli dokážete sami se sebou vydržet a nepřeskočíte tohle video do momentu, kdy se zase bude dít něco zábavnějšího.
Tak, už budu zase mluvit, tak. Hodilo by se najít nějaký ruiny portálu, protože mám u sebe jabko zlatý a nějaký zlato, tak tady je příhodný místo pro sebrání té hlíny, která by se takhle neměla generovat, když přes ní přeskáču, tak ji seberu. A pak se budu potřebovat zbavit nějakého tmavého dřeva a tamhle jsou ruiny portálu, tak tady se slezu dovnitř, abych si sbíral tu zbytečnou hlínu a mocí kyblíku vyskočím. A pak ještě musím rozkládat ty kytky. Tak dobře, nešel jsem asi úplně nejpřímější cestou, ale už jsem se sem dostal. Tady je crafting, dokonce 2, ty se mi budou hodit, protože mi usnadňují dohrát tuto hru, že mi jen tak nedojdou. Tak, co ta truhla? No, tak takhle se rozhodně generovat nemůže, takže co si vemu, ty listy tam rozhodně nemají být a bývá tam takhle, ten křemen, ten obsidian tam bývá, tak to takhle rozložím a takhle nějak to teda vypadá. U sebe už nic nemám, co bych tam měl dát, jo, to jabko. Tak, to je všechno. Teď najdu, a tamhle jsou tmavý stromy, tak fuj, teď jsem musel zase něco vyplivnout. Tak, mám těch 15 dřev v inventáři, těch se zbavím. Kdybych tam nějak vyskákal nahoru, jo, třeba takhle pomocí vody, to je poměrně dost rychlý. Tak a teď najít nějaký vhodný strom. Třeba tady jsou nějaký listy ve vzduchu, tak takhle budu kopat a jo, ale musím si vzít na to sekírku, to bude nejrychlejší. Jo. Tak, musím samozřejmě to dělat tak, abych dosáhl v každý moment na ten strom, proto jsem si pod sebe dal ty 2 bloky. A ještě ten druhý strom, k tomu takhle zacouvám a doplním i ten. Tak, to bychom měli, to bych teda měl, tak teďka slezu dolů. Dolů se teda leze hůř než nahoru. To je samozřejmě tím, že když se pohybuju nahoru, tak padám a když se pohybuju dolů, tak vyskakuju. Tak tady to přeplavu a uvidíte, jak rychle se dostanu nahoru zase mocí kyblíku. Tak budu nějak tímto směrem, tam je oceán, tak když tady prolezu mezi těma stromama a dojdu tam nějakým způsobem, tak pak budu zase moct použít loďku. Tak. To je zvláštní, že se tady generuje takhle ta holá tráva, ale asi je to možný. Tak slunce je nízko, takže položím loďku a vyspím se. Tak třeba takhle. Teď jsem ale slyšel, že jsem získal exp. To znamená, že musím rychle vymyslet, jak ho získat. Tak jo, tak mám luk a můžu tady takhle. Jo, dobrý, už jsem to vyřešil. Tak. A můžeme se vydat opět na poklidnou, potichou plavbu.
už jsem u břehu, ale ke mně plave písek, tak ten chytím. Tak. Tu loď už rozkraftím, už s ní rozhodně nechci nikam plout. Tak, co můžu dál? Tak chci se zbavit těch rostlin, takže si takhle vysáčkuju. Když teda nepopletu, jakým tlačítkem se z toho sáčku vyndává a zandává. To je jedno. Mimochodem, ta loď v crafting table může takhle být, i když jsem ji rozkraftil, ale tím, že jsem ji nevyndal z toho crafting table, tak vlastně v této době už vůbec neexistovala. Jo. Tím, že jsem se zbavil loďky, tak ty to musím takhle přeplavat a ono je to možná i rychlejší a musím plavat za bublinkama. To je rozdíl oproti, když pluju v loďce. Tak, tady za sebou zadělám cestu a teď teda ty kytky a takové věci. V tomhle biomu se nevyskytujou, takže to někam projdu. Fuj, zase jsem musel něco vyplivnout. Jo, ještě se chci zbavit toho listí, na to mám hnušky. Tak, teď je na řadě zbavit se listí, takže to udělám nůžkama, nejdřív vyházím z inventáře všechny tyhle listy a teďka i takhle připevním na ty stromy v místech, kde to chybí. Doposud jsem se věnoval komentování hry, ale teď se pojďme věnovat něčemu jinému s nějakým přesahem. Nedávno jsem narazil na knížku, která se zabývá rozdělením lidských povah. A samotného mě překvapilo, že toto rozdělení mi přijde funkční. Je to rozdělení do 4 skupin, který vznikne 2 děleníma. První dělení je, zda povaha je otevřená nebo uzavřená, jinými slovy, zda to je extrovert nebo introvert. A druhým rozdělením je, zda ten člověk je více zaměřený na úkoly nebo na lidi. První skupinou, kterou můžeme označit písmenem D nebo červenou barvou, je skupina lidí, kteří jsou direktivní. Jsou to extroverti, kteří jsou zaměření na úkoly. Tito lidé rádi rozhodují nebo něco vedou a cítí se dobře v konfliktech. Druhou skupinu můžeme označit písmenem I. To jsou lidé inspirující. Označme je barvou žlutou. Tito lidé mají rádi pozornost skupiny a v jakémkoliv kolektivu se snaží na sebe upozornit. Třetí skupina C, lidé, kteří jsou kreativní, označme modrou barvou, jsou lidé, kteří chtějí, aby věci byly správně. Mají chuť chápat principy a snaží se něco vytvářet. Čtvrtou, poslední skupinou, tu můžeme označit S, to jsou lidé citliví, přidělme jim zelenou barvu. Tímto lidem nejvíce záleží na tom, aby se všichni cítili dobře a aby nikdo se neurazil. Podle tohoto konceptu chápání povah má každý zastoupený všechny 4 povahy, ale v jiném množství. Takže někdo například polovičním Cčkem,
a zbytek tvoří malý díly ostatních povah. Je potřeba říct, že není žádná správná povaha ani špatná povaha. Každá skupina má své pozitiva a negativa. Pozitivem direktivních lidí je, že můžou dobře rozhodovat a efektivně vést. Negativní vlastností direktivních lidí je, že můžou špatně vést a špatně rozhodovat. Pozitivem inspirujících lidí je, že můžou dobře motivovat a mohou vytvářet příjemný kolektiv. Nevýhodou inspirativních lidí je, že mohou být povrchní. Výhodou kreativních lidí je, že mají dobré nápady, že jsou tvořiví, ale nevýhodou je, že mohou být příliš zaměřený do úkolů, mohou být pundičkáři či mohou být nespolečenští. Výhodou citlivých lidí je, že jsou respektující, laskaví, ovšem nevýhodou je, že často neumí říkat ne a mají problém s tím ostatním stanovit hranice. To, že člověk patří do nějaké povahové skupiny, neznamená, že má všechny klady i všechny zápory této skupiny. To, že někdo patří do nějaké povahové skupiny, neznamená, že se nemůže naučit chovat jako jiná povahová skupina. Z knížky jsem vyčetl, že je dobré aspoň minimálně ovládat jakoukoliv povahovou skupinu, nejen tu, která je daná výchovou či genetikou, protože každá situace vyžaduje jiný přístup. Tím by byly všechny základy tohoto dělení zmíněné. Pro opakování zkusím opět zmínit, která skupina je čím. D. Direktivní lidé jsou dobrými vůdci. I. Inspirující lidé jsou dobří herci. C. Kreativní lidé jsou dobrými badateli. A S. Citliví lidé jsou dobrými přáteli. Zmíněná knížka se jmenuje Pozitivní povahové profily. Nadále se budu věnovat hraní. Celou dobu směřuji přibližně směrem k domku a pokládám celou cestu kytky, tak snad na dům někde narazím. Tak dům jsem přeci jen nenašel, pokračoval jsem zhruba tím směrem a uviděl jsem ho. Tak to by bylo pro dnešní díl všechno, takže se s vámi pro dnes loučím. Ahoj.